Sport mám rád dost, protože mě to něčím naplňuje, že můžu něco jakoby dělat pro svý tělo. A celkově mi to baví, že prostě je pohyb a nemusím doma sedět u počítače a tak. Pojď! Nejen úspěšní olympionici, ale i sportovci s handicapem se snaží v dětech vzbudit vášeň pro zdravý životní styl. Třeba takový Arnoš Petráček, který vylovil z paralympijského bazénu v Riu zlatou medaili, přišel podpořit děti v Kameničkách. Já se to užívám maximálně, děti jsou skvělí a jsem hrozně rád, že tady můžu být, že můžu děti motivovat taky ke sportu. Já si myslím, že to je hodně velký, dá se říct frajer, že i když má ten handicap, že to docela dobře zvládá, že umí plavat takhle dobře a že to i vyhrává. Takže já si myslím, že je dobré.